s Vladimírem Švědětem. Pátý díl. Že by začal umět. Známe tak Bartečkový. Minulý dílek jste viděli. Já vám ukážu smrtící výraz. Ne, nikdo je naštvaný, já mu říkám, že tam nepřijde. Je tam 50, uvidí a řekne si, ty jsi mě podved. Tady je 50, tady jsem jednou ve 80, tady jsem ještě před kamionem, nějak jako se mu to nelíbilo. Na autoškole. Já tla Micha zrovna telefonoval a já úplně jenom čekal, až to pověsí, že mi je hrozně zdupené. To pověsí nic neříká. Tak jako chvilku mlčí a jako, hej, všim jste si, že jsme jeli 80 a on, no, jako jo, no. A co víc? Jako co? Jako co? Smysl. Nevadí. Po to škole. Když se jdem 60 na 30, to je jako, mi se berou papíry. Parčo, já tam nějaký pedál, říká se mu brzda. Co se s ním dělá? Ne, nešla pese na něj. Brusle se na něj dupe. Jo? Ne, já tady mám brusle, prosím tě, já svoje nohy mám rád. Já to bys možná viděla svůj foťák tam na skoro. S mýma nohama. Tady budem blikat oranžová, sadíte se? Ty to je sigala, on nevidím. To je smrtvé oči. To zde nejde tramvaj. Rozlučte se s tramvají. Aha, tramvaj. Pravo, ještě může jít. Oh, dobrý. Tramvaj má nejím před. No právě. Jaký si to myslíte? Aha. Takhle jsem měl jednou v tramvaji a někdo si taky myslel, že má tramvaj přednost, ale moc na to nedbal. Pak měl zapíchlý ten spoj, ten logo za sedačkou. A mohlo to není úplně přímější, tu utrhne nohy, ale... Jo, ta ženská měla kliku, protože jí to neutrhlo nohy, ale jenom jí to utrhlo vzadu tu sedačku. Jo, my máme zelenou, my nemáme, už dobře. Já jsem brzdila, protože jsem viděla červenou, protože tady jezdím doleva, že jo. To je prdele, jak se to vypne. Ne, tak já jsem zapla to zadní. Jo? Ne. Jo? Ne. Jo? Jak se to vypne? Já zase tam dělám vzadu teďka. A za jednou vytřem vepředu, po druhý vzadu. A vzadu zase, viděli jste to? Vy nemáte asi zadní zrcátko, co jak já. Já si musím otáčet. Jak se to vypne, ale tak už se jdeme 60. Takže ti bude kontrolovat stěrače. A jak se to, jak to bylo, stěrači stírají, světla svítí? Ale udělal jsem měla to fakt. Jo, zase no. Seriál, už máme pátý díl, hele. Takže se vybije baterka, já tady mám doleva, je to už. To je úplný road movie. Ondro, co? Tady doleva už? Jo. Počkej, jo. Tady sice si jdeš doleva, jo, ne, ale jako kam si jdeš, jo? Ne, tak už. Tě ne? Tady. No tady nejde. No jo, tě to nejde, jo, to bys musela chvíli. Tady to. Takhle, no. On dobrý, jo. Tady bylo vidět, no. Takhle kámo, že jsme jednou jeli a přijeli jsme odbočku, ne? A jako, že se na další otočíme. Tak se nahoře na vozovní. No, musíš. Ne, tady ještě, ne, není už tady žádná. Ne, tady to nejde. Je, přes přechod, tady. Se otočíme teďka. No, nahoře. Tady ještě, hele. Já budu, no. Jsi to věděla? Se zrušku. Nějaká mohla ještě, nic nejde? Ne. Ne, jo, teď! Na něco jeho. Když jste se protočili piruletka, jak dneska na lidi. Tady už doprava, ale nějaká mlha, jak to zapnou mlha. Jestli chceš teď doprava, tak půjdeš ke mně domů. Tak ještě ne? Ne. Řeknu ne, že doprči, to čo vám tady mám. Nějakou kameramana. Teď už tady doprava? Ne. Dva, tak kde? Já to ještě mám. Se jí možný, s náma. Doprava a pak nebo si doprava na parkoviště. Já bych zase vlaky nechtěl jezdit. Teď už doprava zase? Hmm. Furt doprava, hele, my ti otevřeme dveře. A tady zaparkujeme zač... nebo ne? Já myslím, že jo. My ti podržíme dveře a můžeš jezdit až v půl tý. Rezerve. Bude to McPit, jak se to bude? McPit Drive. Tady byl jednou ten Adam a spak spal u mě. Tak co, bude tady Beník? Já myslím, že určitě. OK, tak konec spávíček.